Tady na Mitterdorfu mají 5 km sjezdových tratí. Dvě modrý, dvě červený a jednu černou. Je to nejdelší sjezdovka na Mitterdorfu. Má všechny tři P. Přímá, přehledná a pěkně široká. Pozor, ještě jedno P. Přímo tady se jelo mistrovství Německa v synchronním lyžování. Krásně široká sjezdovka, mírná, přehledná, vhodná pro děti a začátečníky. Většinou jezdíme černou sjezdovku. Má to už parametry prostě závodní trati. Na další oblouk si tady člověk musí už dávat pozor. Tady se to už rozjede. Vhodní část je prudká, člověk získá nádherně rychlost. Ve spodní části se rozšiřuje, takže je možné tou rychlostí se položit do krásných dlouhých károvejch oblouků a vychutnat si svoji jízdu. Pěknou spojovací cestou lesem se dostanete na krásnou, širokou, modrou sjezdovku. Jezdí se na ní noční lyžování, my jsme si ho dali a moc hezky užili. Also wir haben hier mit der Firma Zreit drei Skischulen, drei Geschäfte mit Skiverleih und drei Werkstätten. So, wir haben hier am Junior-Tickers Übungskarussell, Stricklift, zwei Zauberteppiche für die Kinder optimal zum Erlernen, auch für die Erwachsenen. Und wir haben dann Kinderbetreuung, auch Kinderbetreuungsraum, Wärmeraum und so weiter. Die Skischule und den Skiverleih direkt alles hier vor Ort. Are going to ski. I'm here in the Kinder Ski Circus and take care of the kids. Já když jsem hledal nějaký šikovný svah, kde by si děcka zaližovali, tak jsem objel celou Šumavou českou i německou stranu. A nakonec se mi nejvíc zalíbilo tady, takže už sem jezdíme nějakých 6 let sem jezdíme v nějak prostě spokojenosti. Jezdí sem takový ty největší fančmekři, kteří absolvují tu delší dopravu z Plzně, ale zase na druhé straně si skutečně zaližujou. Ty možnosti tréninkové jsou jako nikde jinde na Šumavě. Hier im Zentrum haben wir eine Wärmestube, das ist eigentlich nicht typisch für ein Skigebiet. Hier können Leute ihr Essen mitbringen und verzehren. Tak to je poprvé, co v lyžařském areálu vařím guláš. Tak takovýhle zázemí v lyžařské škole jsme ještě neviděli. Nachdem ja unser Skigebiet direkt an der Grenze zu Tschechien liegt,
haben wir unser Personal durch tschechische Sprachkurse geschult. Wir haben Respekt in Tschechisch, wir haben die Begrüßung in Tschechisch, wir haben einen tschechischen Internetauftritt, weil ja die Gäste aus Tschechien für uns sehr, sehr wichtige Partner sind. No, mně se tady líbí, já se přiznám, že nevím moc německy a tady nápisy i komunikace dá se tady domluvit bez němčiny a to mi dost vyhovuje. My tady v Mitadovu chodíme všichni do český kurzy, protože my chceme lepší mluvit s český zákazníky. Dobrý den, vítáme vás. Já učím lyžovat. Já učím lyže. Jelán stopa pro věžky. Já teda dobrá sudovka. Já hlídám děti. Já holská služba, jsme tady pro vás. Wir haben 30 Kilometer Loipen, von sind 5 Kilometer Skatingspur. Da sind wir na běžky, jsou tu krásné lesní cesty. Úplná romantika, veď? Já jsem upad, skutečně. A mám zajímavé.